sobotu 16. února se v hale na Střelnici utkali domácí Tuři Svitavy a slovenský tým Astrum Levice. Druhý zápas v nadstavbové skupině A2 bohužel Turům nevyšel tak dobře jako souboj v Jindřichově Hradci a podlehli soupeři poměrem 76:82. Celý zápas si nyní stručně připomeneme. Úvod utkání si pro sebe urvali Levice, když po prvních minutách vedli už 14:3 a první čtvrtinu hry končili s 9-bodovým náskokem. Hned druhá část ale ukázala, že domácím chuť po vítězství nechybí. Za vydatné podpory 600 diváků se Tuři vrátili do zápasu a na konci první poloviny hry dotáhli skóre na rozdíl pouhých 2 bodů ve prospěch Levic. Po přestávce se misky vah opět naklonily na stranu hostů, ale 8 rychlých bodů Pavla Miloše znamenalo vyrovnání na 56:56. Nadějné vyhlídky bohužel nevydržely ani do konce třetí části hry. Domácím se přestalo dařit ve střelbě a po několika chybách skončil jejich útok košem na vlastní polovině. Konec zápasu už měli v rukou slovenští hráči. Postupně mizející náskok dokázali vždy včas obnovit a v úplném závěru dokreslili skóre 2 úspěšnými trestnými hody. Vhod jim přišlo také zranění svitavského Michaela Delouče, který zápas sice nedohrál, ale i přesto byl na závěr vyhlášen nejlepším hráčem zápasu. 76:82. Další zápas čeká Tury už v pátek 22. února. Za soupeři vyrazí na palubovku týmu BK Opava.